hezká píseň od Helenky Vondráčkové nám pomale dohrával, co odkaz jasná první čáru, takže pojďte podpořit modré drahky z Ostrova Omacovky, kteří jsou na první čáře. No a jen Ostrov rozbíhá svůj pokus tady, v Sudicích, košíky chádí, voda na mašině, trošku tržení na to. A 17.10 nalevo, 18.25 napravo, jara 17.10, to je útok, který tady Ostrov dneska zabírá.